Nazdar lidi, tady je Maroun a vítám vás opět na serveru Mindplex dneska. Dneska, vážení, nás čeká speciální minihra s názvem Halloween Horror, což je každoročně pořádaný event ve příležitosti Halloweenu. Ano, přesně tak, tento rok, stejně jako minulý rok, se pokusím přežít tady tuto minihru až do konce. Minulý rok se mi to nepovedlo, byl jsem zabit a nezískal jsem žádný speciální item, který vlastně získanou ti, kteří tady tuto hru přežijí až do konce a zabijí samotného krále. Přesně tak, takže letos se to pokusím znovu a uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. Tato minihra je opravdu hodně těžká, takže uvidíme, jak to dopadne. Tak jo. Jestli já myslím, klame, tak první přijdou skeletoni. Skeletons. Ano. Farmer skeletons. Tak jo, musíme zavít skelíky. A ten má super meč. O, oh, nějak se mi to seklo. Nesmí se mi to kousat. Kousne se mi to je po mně. Oh shit. Tak jo. Zredukovat řady skeletonů. Ti, co nemají luk, jsou docela v pohodě, protože ti po vás nestřílí, ale ti, co mají luk, tak ti jsou docela problém. Hele, tam je jeden. Proč mrtvej, tam je další za ním, schovaný vzadu. No tak, kde jsem tam? Ty bro, tam jich teďka docela dost. Oh, tady je jeden bez luku, tady jeden s lukem. Tak jo, bacha, bacha, ať do mě nestřílí. Ať do mě nestřílí, jsem říkal, a už do mě střílí. Au! Nepomeň na to, kámo, ne, nezabiješ mě. Tak. Kde jsou další? Tam je nějaký... Trefím ocet? Netrefím, ok. Ne, dobrož, jdeme trochu blíž. Tak jo, očištěno? A, oh, super, nice. A je nás 14. Ne, zapomeň, žádný mozeček nedostaneš zombíku. Tady jeden velký, ok. Jsi nějak bugnul do zdi? Ne, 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 normálně, tak jo. Tak jo. Velký zombiky je třeba zabít jako první, protože oni ubírají hodně HPček a všechno tady ničí, takže... Bacha Creeper! Oh shit. Tak jo, zombík mrtvej, ok. Fajn. Teďka ten zbytek. Oni toto chodí ze všech stran, že jo? Takže na, bacha na to, bacha na to. Tak jo, to para, oh shit, tolik Creeperů. Další Creeper. Oh shit. Co tam jako mělo být? To teďka přežil tak tak, příteli. Au, au, dobro, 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 dobro. A, dobro, fajn. Stále je nás 14, to je nádhera, to je nádhera. Máme šanci, jak to vypadá, vyčištěno. Nice, pavouci, další by měli být pavouci. To je... Spiders, and even more spiders. Jo, to je vždycky nejhorší vlna. Tam zemře vždycky nejvíc lidí. Tak jo, další pavouci. Kde jsou? Kde jsou? Kde jsou? Kde jsou pavouci? Oh, oni jdou tam. Ej. Kde jsou pavouci? Kde jsou pavouci? Sakra, já žádného nevidím. Když ho vidím, no tak po něm někdo jde. Tam jo, tam jsou vzadu. Oh, kamo, kamo, kamo. Dobrož, mrtvej. Další pavouk. Mrtvej, fajn. Oh, stále nás dost. Nice. Tak jak to vypadá tady? Tady máme velkýho pavouka a taky malýho. Malý pavouk je hnusný. Ok, dobráš. Mrtvej. Bacha, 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 bacha. Musíme spolupracovat lidi. Jinak nemáme šanci dostat se až do finále. Stále nás tu 14. To je nádhera. To je nádhera. Tak se mi to líbí. Fajn. Jak to vypadá z další strany? Nic. Oh, my jsme vyzabíjali všechny pavouky. Oh, to je krása lidi. Wow. Máme velkou šanci ve 14 přežít třetí kolo, to je nádhera. Tak jo, čtvrtá vlna, už by teďka... Yes, přesně, tak jo, gásti, kde jste, tam jeden, ok, ale další by se měli spavnovat, kde jsou další tady? A tady je moc vysoko, to bych netrefil. Tak jo, tam toho by se dalo trefit, co? Zabijeme tam toho vrchního, no tak, gáste, nelítej pryč, musíme tě zabít. Vystřel po nás kouli, ať tě můžu lépe sejmout. Tak. Oh, tady mám jedno blízko docela. Au, ty zmizel. Normálně zmizel. Je mrtvej. Oh, nice. Ty máme šanci. Stále jsme 14. Oh, nice. Tam ten. No tak. Víš.
Ještě víš. Oh shit, tam už ani snad nedoletí ty šípy. Ej. A tak. A. Jo. Cipni. Všichni po něm střílíme. Jo, je mrtvej. Poslední. Poslední, ale to teda nevím, jestli sejmám nějak. On je moc vysoko, ale jo, dobro. Sejmám ho. No tak. Yes, je mrtvej. Oh, nice. Oh, stále 14 lidí. Oh, shit. Oh. Tak jo. Double the giants, double the fun I always say. Tak jo, kde jsou velcí zombíci, kde jsou? Kde jsou? Tady je ten velký, ok. Na ně. Musíme trochu z jiné strany, z jiného úlu. Ok, jsou tu dva. Tak jo, jdeme tady po tomto. Ok, tak jo. Hlavně bachaj, do mě náhodou nekopne, protože ti zombici vás zabijou hnedka. Jeden kop od velkého zombíka a jste mrtvej, raz, dva. Tak. No tak už zjepně. Stále nás tý 14, oh shit. No tak už zemři. No, oh, dobrož. Oh, už jsou dva mrtví. Oh, nice. Tak jo, bacha creeper, yes. Tam nějaký bouchl teďka, skoro bouchl. Oh, bouchl. Přežij to, kámo, přežijte to všichni, stále nás tu 14. Jo, bacha, zombík, ok, mrtvej. Další zombíci. Fajn. Creeper, oh. Bacha, dva creepři. Ne, uf. Mrtvej, nice, tak jo. Oh, stále 14. Wow. Nice. To prostě poslední vlna. Tak jo, musíme se někde... Tady se postavím. Jo. To už by teoreticky měl být král. Ne, nezemřel, zapomeň. I am the Pumpkin King, and you will all die! Zabít Blaze, už jen poslední, Blaze tam je. Poslední Blaze, au. All my minions, attack! Attack! Zapomeň, žádný attack! Tady to zabijem. Oh shit, kde jsou další, tady je, jednou. No tak, zemři! Yes, mrtvej, bacha zubík, ok. I'm invulnerable now. Tady opět tam máme blaze. No tak. Dva blazeové, poslední blaze, oh. My minions, attack! No tak, oh, no to krále, ne. Ne, to je blbý. Tak já musíme zabít jeho strážce. Kde jsou? Tady byl jeden, tady jdou dva. OK. Na 112. Kde je? Mrtvej. Foolish minions. I will destroy you myself. Kill the pumpkin king. OK. Tak jo, už byl jenom ten samotnej. Pumpkin král. Hází všude kolem sebe TNTčka. Je třeba ho ničit. Kde je? Ne, bacha, TNTčko. Oh shit. Ne. TNTčka, to je hodně blbý. Tak jo, kde je? Já ho nevidím. Kde je? Tam je, vzadu. OK. Tak jo. Pumpkin King. Kde je? Je skoro mrtvý. Půlku hapeček má pryč. Ne, já jsem mrtvej. Ne! Wave 7. Good game, ale byl jsem zabit. Teď teda nevím, co to pro mě znamená. You earned it, pumpkin pink? Oh, počkejte. Byl jsem zabit, ale... Počkejte. Ne, já jsem chtěl se podívat. Tady počkejte. Cosmetic menu? Pets? Yes! Yes! Mama! Oh! Oh! Čiču, máme ho! Vyhrali jsme! Oh! Bože, já jsem tak rád! Oh, bože! Máme speciální zvířátko! Nice! Oh! Bože, ani nevíte, jak mám radost! Oh!
Ty brďo. Tak to je cool. Ty, já jsem za to, že musíte zůstat naživu, abyste to získali, ale ono stačilo, aby ti zbylí hráči, kteří zůstanou, aby to vyhráli. Wow, tak to je cool. To je super. Máme speciální zvířátko. Získán tím, že jste porazili Pumpkin Kinga v roce 2014. Nice! Páni! Wow, ale tak byla to velká zásluha ostatních hráčů, protože, abych vám pravdu řekl, tak tady tuto minihru jsem za poslední týden zkoušel asi 5krát a ani jednou se mi to nepovedlo a až teď to prostě konečně vyšlo! Nice! Přesně tak! Páni, já mám takovou radost, doufám, že vy máte také radost a doufám, že pokud tady tuto minihru vyzkoušíte také, tak budete mít také takové štěstí na spoluhráče a že to dotáhnete až do konce stejně jako já, tyjo. Tyjo, máme naši malou dýni. To je super, doufám, že mi zůstane i po skončení Halloweenu, uvidíme. No nic, nicméně to je ode mě pro dnešek všechno lidi, doufám, že se vám tady toto video líbilo. Drželi jsme se, prali jsme se jako dráci, ale sice mě před koncem zabili, ale bylo to jen tak. Sami jste viděli, že jen chviličko potom, co mě zabili, tak zabili samotného krále a byl konec. Takže nice, nádhera, já jsem spokojený a doufám, že se vám tady toto video líbilo. A naviděnou zase příště. Moje malá dýně.